Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Ilixu dvojky. Dneska budeme pokračovat opět v úkolech kompanionů. A co Kaja? Jo, ona nám vlastně řekla v posledním díle, že jsou tady někde nějací mutanti, z kterých by mohla získat nějaký vzorky. Tak jdem na to. Okay, let's hunt them down. I hope you know exactly where to find them. They move around a lot, so it won't be easy. We should head out at once. Tak uvidíme, co to bude za neřády. Ajajaj. There they are. Right. We know what to do. Look, I know you've been bitten before, but just don't let them get you again, all right? Don't let... Takže ti na nás dostali posledně. Je to možný. Tak jo. Teď ne. Thing is going to happen to me. 370 XPků. Je jich tady pět opičáků. Kde to vůbec jsme? Dole pod Bezčnem. Tak který ho nalákáme? Třeba tohle. Elektrika to jistí. A novej level to taky jistí. Parádička. Dokonce jsme se dostali na 60. konstituci, což jsem v podstatě chtěl. A díky tomu myslím můžeme... Co jsem to na 60. měl? Něco jsem potřeboval na 60., ale... Teď si nějak nevybavuju. Jo, už vím, ta regenerace. Jo. Regenerace na 60 a tady budeme moct mít první slide, hit point. To znamená, že už nebudeme potřebovat tolik. Vida, tady máme další naleziště. Nebudeme potřebovat tolik... Ne, dva ne, ani náhodou. Co jsem chtěl říct, nebudem potřebovat tolik poťáků a jídla. Jsem možná měl nechat. Možná jsem tu potoru měl nechat Kaje, abych ji mohl pěkně zapíchnout ze zadu, protože by to dalo docela masivní damáž. No a co Kajo? Můžeš tady zase jako prozkoumávat nějaký ty? Podle mě ne, musíme určitě prvně, to je ono, běž po ní. Krásný. Hey, I'm not a big fan either. We need to find where their transformation took place.
Takže by to opravdu chtělo, jasně, dám ti chviličku, v klidu se soustřeď. Chtělo by to nějakého válečníka, který to na sebe vždycky nabere. Něco vydrží. Třeba Bully by mohl být dobrý, nebo Nasty, ale spíš asi Bully, pač on má docela slušný armor. A já bych vždycky přišel ze zadu k té potvoře a dal jí pořádný finish blow. This is alarming. The I'm not sure what to call it. A plague? Whatever it is, it's far worse than I thought. Sakryš. What did you find out? The incubation period is incredibly short. Those beasts became Skyanids no more than 3 hours after becoming infected. And right where we found the creatures. Does the size of the host make any difference? I can't say for certain, but I don't think so. Then what determines how long it takes? Difficult to say. All we know is that the speed of change isn't down to one simple factor, like metabolism or physical constitution. Given the rate of mutation, and assuming it affects all living beings on this planet in a similar way, then... Then what? It would only take a few days for the entire planet to be transformed if there's a real outbreak. Páni, tak to je docela mazec. Takže jsme zjistili, že je to prej ještě horší, než jsme si mysleli, že v podstatě je to něco jako nákaza a tyhle ty potvory se změnily za méně než 3 hodiny. A víceméně klidně taková planeta by mohla by být transformována během v podstatě několika dní. A pak samozřejmě si úplně není Kaja jistá, proč to třeba u mě, nebo alias Jaxe, trvá tak dlouho, protože my už jsme jakoby herních dní, co já nevím, už to 40 uplynulo a stále jsme celkem normální až na nějaký ty výpadky. A není si vůbec jistá, jestli třeba velikost, nějaká fyziologická konstituce daného subjektu má na to vliv nebo nemá, po jaký době se transformuje či ne, ale už nám z toho jaksi haraší v palici, to každopádně. Obával jsem se, že tohle řekneš, prostě bychom to měli nechat, ať se to stane, aspoň budeme žít pěkně v klídečku. V míru. I was afraid you were gonna say that. I'm afraid that's all I can tell you. I'll keep trying though. Maybe if I could examine an especially large subject. I'll see if my scouts can track one down. Thanks for your help. I'll let you know as soon as I have news. No, takže Kaja teďka navrhla, že pokud by měla možnost prozkoumat opravdu nějaký velký objekt, tak by nám to samozřejmě pomohlo. S tím samozřejmě souhlasím. To znamená, že budeme muset počkat nějakou chvilinku. A kdo ví, jakýho titána budeme muset složit. Může to být pak docela ostrý a já nejraz zase. What? I got a problem. What's up? I've been trying to cut down my elix use for days. I tell myself it's the way to true effectiveness and intuition. Without even really knowing what... I don't even know how to say it. You have doubts. Yeah. But not because of the Elix. I don't think my own people even understand what they're fighting for. I've spent a lot of time studying the plans we captured from the other factions. There's a lot of truth and power in them. To be honest, I would have expected much more hostility against the Alps. Most of the plans I've been able to look at were devoted to self-defense. No, takže ona začíná mít pochybnosti, díky tomu, že vynechává svý příděly Elixu. A Albové víceméně si myslí, že všichni zbrojí proti ním a tak prostě se na to připravujou, že jo? A právě díky těm plánkům zjistila, že se nejspíš Albové obávají zbytečně,
že by měli změnit nějak tu strategii, protože většina těch plánů obsahovala spíš jakoby, jak to říct, to že frakce pracují na tom, aby bránili sami sebe a ne aby útočili na ty ostatní. Takže tak se věci mají. V těchto časech každý myslí jenom na sebe a vlastně na jeho vlastní profit. A co jako? Jinými slovy, nech ostatní prostě a jdou do háje, že jo. To ne, dáme samozřejmě první. At times like these, everyone thinks of themselves and their own first. I'd expected more ideological intentions and religious ideas. And now, under the circumstances, I'm not sure how it all affects the Alps. Do our own plans provide the same? Are we seeing the situation clearly? Or are we still sightless? Like back then, when everyone was blindly following the hybrid. You don't know. I follow the teachings of our agents and the commander. But I've never had a direct insight into their orders, much less. I understand. You want to get your hands on the Alps' strategic plans. I see no other way to remove my doubts. I've heard about a patrol of troopers somewhere up above the depot. Let's try our luck there. Dobře. Takže v podstatě teďka má teda zase pochyby ohledně toho, jaký plány mají Albové. Tudíž budeme krást nějaký ty plány přímo Albům, přestože ona je Alb. Aby prostě mohla odstranit nějaký ty svý pochyby, který má. Takže nějaká hlídka se nachází kdesi tam. Budíš. V tom případě Kaju necháme v Bezčnu. Zaběhneme teda za Nirou. Follow me. Follow me. Sure thing. A jdeme teda tam. All right. Let's go and check out your Alb patrol. Yeah. Let's do that. Za tohle by čekala poprava, by the way. I don't want any of them harmed. Get it? I know. That goes without saying. All right. Then let's see you get hold of their plans without them realizing. Okay? We'll give it a shot. Takže máme to udělat tak, aniž bychom někomu ublížili, protože v podstatě jsou to, řekněme, naši lidi. Tak, ale tady je nějaký potvorák. Ježišmarja, no tady jich je víc, koukám. Tři hity byly docela dost. Expů. Moc pěkný. Já to tady ještě pozbírám, když už jsme tady. Tady naproti máme taky nějaký potvory. Tady je vlastně místo, který já jsem, ježišmarnkote. Který já jsem, Co jsem to chtěl říct? No, prostě tuhle tu oblast nemám moc prozkoumanou, co se Albu týče, jo. Nemám ji prochozenou, tudíž těch potvor je tady opravdu hodně. A těch expů, který se tady válej, jen tak. Je taky dost. A já v podstatě potřebuju získat 30, abych se mohl pravděpodobně kompletně přidat ke klerikům. A na to se už opravdu těším. Tamhle lítá nějaká potvora, to je sice krásný. Tak, tamhle toho jsme pořešili.
Tak, elektrika se postará. Jo, ještě tady máme tohle. Ale Skyenské pavouček, toho bychom mohli taky sejmout. Já vím, že tady máme jiný úkoly teď momentálně, ale... Cože? Tak ten úskok byl špatný, no. Ale no tak, to jako vážně. Já jsem si to neuložil tady po těchhle těch dvou, jo. To byla chyba. Tak, teď mu dám dloubák. Pěkně za půlku, to bylo výživný. A dobře, toho Skyenského necháme bejt. Tohle byla docela škaredá výměna názorů ve vzduchu. Každopádně na čase teda jít sem. A zkusit to tady štípnout. Mě asi řeknou, nemáš tady co dělat. Stop, there's nothing to see here. You should just leave right now. OK. Ovšem, co se týhle čestky týče, co tady je hezkýho? Gemstone, amazite, strongáč. To se jako krádež nebere. Rudu vytěžím to každopádně. These are the plans Nyra wants. I should get out of here fast. Takže plánek mám. Dostali jsme se tam odsaď taky docela rychle. A teď to dáme teda Nyře. Here are the Alps plans. Yeah, that's them. Feels treacherous to take them. It feels treacherous. Doufám, že mě teď něco nesejme. We stole strategic war plans from your leaders. Well, we couldn't do much worse to turn the Alps against us. We better keep this incident to ourselves. You agree with me, don't you? I think it would be better. Good. I'm gonna concentrate on studying my people's plans for now. You don't have anything more important to do. Would you excuse me? Of course. Jarts. Aj, aj, už zase. Sora. Tak. Jarts. Tak to jsou zvědavé, kde se zase objevím. Tohle podle mě bude hodně otravný časem. Vy budete plnit nějakou misi a ono nás toho prostě vyflusne bůh ví kde. Tentokrát jsem tady. Fajn. What am I doing here? What did I do? I'll need to take care of it if I want it to stop. Tracker, giant. Nějaký deviantík. Jako teoreticky je tady portál, ale
Nevím, no, jestli by se tady mohl nacházet i nějaký jiný. Někde, kde si. To asi těžko říct. Nikde tady nic nevidím. V tom případě se portnu zpátky do Bezčnu. Opět máme noc. Taky bych se měl stavit k Albům, protože tam je vlastně ta učitelka, která... která chce, ano, tady study materiál. Která chce nějaký ty příšery pro své žáky. Sleep until morning. Byla sranda, kdyby mě chytl zase další z těch záchvatů. Tak, Bully, nebudeš něco chtít? Hey, look. Samozřejmě. I need your help. Wow, I wasn't expecting that. What's up? Yeah, don't make a big deal of it, okay? Yeah, sure. I was thinking about what you said. About the Duke. And? Well, I'm having trouble getting my head around it. If I hadn't worked for Baxter for this long, I probably think... well... that Baxter's giving you the runaround? Keep your voice down. It's treason to talk like that. I'm an outlaw, and I answer directly to the Duke of Ataris. No, takže on přemýšlel ohledně těch věcí, ohledně Duka. Samozřejmě bychom měli být opatrní, protože přestože si není jistý, jaký záměry s ním má, bychom měli mluvit trošičku v klidu, protože on je stále outlaw a v podstatě, jak to říct, zodpovídá se tý jejich doktríně nebo prostě tím jejich zákonům. A nebo spíš vlastně on se zodpovídá přímo Dukeovi, OK? OK, I get it. Hey, listen. I don't know if you're used to this or not, but... But what's this got to do with me? Well, I've got to give the Duke my monthly report. Everyone under his command has to do it. Anyway, I got to go see him soon to give him my report. That should be exciting. Yeah. You're a real asshole, you know that? But since you said all that shit about him and me, you're coming with me. You want me to protect you from the Duke? If Baxter's hellbent on frying my ass, he can take us both down at the same time. And if I say no? Then I'll drag your ass to him like a wet rag. Yeah. I should really do something about these blackouts. I'll take care of them when there's time. Takže v podstatě Bully jde na kobereček, nebo aspoň to očekává, pokud má být prostě nějakým způsobem seřvaný, tak prostě v tom nechce být sám a bere nás sebou, tak i tak, že jo, takže... Follow me. Follow me. To bychom ho měli. A jdeme tam. Okay. I'll hold your hand while you give your report to the Duke. You're making fun of me? With all the compromises you're making over the crap in the Bastion? Say what you want. You don't fully support that sixth power shit either. You don't know how wrong you are. Oh, come on, quit it. The sooner we finish, the better. So get on over to the crater, and don't you forget to take me along. That was good. Takže máme jít do kráteru. Já si to tady... označím měsíční report pro Duka. Co ty, Asgare? S tebou nemůžu. Co, Dex? Povídej. Yeah, go on. What do you think I'll be like in the future, I mean? Well, one day you'll be a strong young man, always in the thick of things, determined to get things done. I like the sound of that. But I want to be kind and honest too. It's all up to you. Because I only want what's best for humanity, you know?
Oh, I know, son. I know. What are you gonna do if Baxter only wants me dead? You know the answer to that. Hezký. Ptali jsme se, co se bude dít, pokud Baxter bude chtít jakoby Jaxe, jenom tuhýho. No a Bully, no tak odpověď už znáš. Asi budeme fightit, no. V tom případě se portneme do kráteru. How many times a year do you actually host a reception committee for the Duke? We can do it again if you want an ass beat. No, it's okay. Then shut your mouth. Já už čekám jenom na Nera, kdy nás někde přepadne. Pač ten nám slíbil nějaký takovýhle, nějakou takovou odplatu. Proč jsme v takhle opuštěným baráku? Taková laser show tam, jo, ale. Jo, vlastně ne. To je barák Baxtera. I don't feel like seeing the Duke right now. If Baxter wants you dead, he'll make sure that happens. Could be now, could be later. So get it over with now and go see him. Jo, aspoň zjistíme, jak na tom jsme, ale já se ubráním. No problém. Would you look at that? It's my two favorite assholes. Shit for brains and piss puddle. I'm here with the monthly report. That's a good doggy. Now, what's the report? I'll assume you did everything perfectly and exceeded all my expectations. Cut the crap, Baxter, all right? All the latest assignments were doomed to fail from the start, and you know it. Yeah, I noticed the fail part. So, Bully, what are we gonna do about that? Maybe you're not getting the right incentive. Ale. I was with him on the missions. One, how the fuck did that happen? Two, why the fuck did that happen? I tagged along with him. He's right. You were asking the impossible. Really? And I should give a shit about what you think. Puddle of lukewarm piss. Bully's supposed to be watching you, not using you to get on my nerves. Bad dog, Bully. That's another black mark on your record. No, nejradši bych ho tady sejmul. No, Bully je možná vocas, ale je loajální k tobě. Vždycky k tobě byl loajální. Prostě do tohohle se nebudu míchat, anebo neměl bys posílat takovýho vocase jako on na mise, jako jsou takovýhle. Jsou na ně prostě moc těžký. To ne. Bully may be an asshole, but he's loyal to you. He's always been loyal to you. I remember you said that. Okay, Bully. This is how you're gonna make this right. I've got one last assignment for you. And if you fuck this up, I get it. What do you want me to do? Say me, Jackson. There's this con man I picked up who says he can make our chems better. I don't know how though. He wants some samples from those monster fuckers from the Dark Towers. You're making Bully collect dark elix so some guy can make chems out of it? Are you my fucking echo? Yeah, that's what I said. So who is this con man? Oh, he's good. His snake oil's the best I've ever been sold. Now shut the fuck up before I permanently close your mouth with my fucking fist. Toho bych se nebál. I'm not doing it. Am I losing my hearing? I could swear I heard you say something, but it can't be. You telling me no? I've been out there enough to see what dark shit does to people. Fighting those beasts is one thing, but trying to get that shit out of them? Nah, I won't do that. And here I thought traveling around with this asshole would finally get you to grow a pair, or even half a pair.
Speaking of growth, this is not the time to grow a backbone, bully. I'm warning you. Say whatever you want, man. I'm not getting that dog shit for you. Send someone else. Oh, bully. Poor, sweet, dumb fucking bully. What am I gonna do with your stupid ass? Nits. Look, I'm pretty sure I told you to keep your fucking mouth shut. That's it, bully. You're demoted. You don't get any juicy assignments anymore. You're my bitch now. You'll run errands and do all the other boring little jobs no one else wants to do. What the fuck? I've busted my ass for you, Baxter, year after fucking year. You know that. And that's the only reason why I'm not tossing your fucking corpse into the gutter. So shut up and listen. I've got a big job planned, and it'll be your old gang of desert devils doing the deed. You know they're all scattered all over the place. But they already know what they have to do. I had a last few loose ends to tie up, but now it's time for your old buddies to strut their stuff. Go out and find them, wherever they are. Give them the password. They'll know what to do next. What's the password? The calf is ready for slaughter. Can your dumbass remember that? Yeah, I'll remember it. That all? That's all. And don't fuck it up again, you get me? Now get the fuck out of my sight, you worthless pair of idiots. I've got shit to do. Not too bad. Tohle se mi nelíbí. Heslo je v podstatě, jak to říct, kráva je zrala na porážku, tak nějak zhruba. Což by mohlo znamenat pro nás ta porážka, že jo? Že v podstatě to heslo znamená, ať nás sejmou. To by mohlo být ještě zajímavý. Nicméně bylo to hodně dlouhý, takže nemám šanci to prostě si zapamatovat všechno, ale tak stručně řečeno šlo o to, že po Bulim teďka chtěl jednu speciální prácičku, že tady má nějakého týpka, který vaří opravdu perfektní chemy. Ale chce Dark Elix, to znamená, že nás vyslal jít po nějakých Skyendech, potvorách a prostě ten Dark Elix z nich získat. Každopádně Bully mu to odmítl, tudíž ho docela naštval, on ho deranknul a i po těch letech, co prej pro něj pracuje, jako tak prostě i tak ho deranknul. Že prej může být rád Bully, že ho vůbec nechá naživu. A zadal nám tenhle speciální questík. Máme prostě jít za nějakýma cápkama kamsi a říct jim tohleto heslo. A pak se uvidí, co bude dál. Každopádně, aha, asi budu muset pokecat přímo s Bullym, pač tady nic, žádný info nemám. That's what we called ourselves back then. We were a band of cutthroats that raised hell around Tavar. We were a pretty cool bunch. We stole like ravens and relied on each other. There was some real trust there. That was back when Baxter still had control at the Tavar Fort. Jo, starý dobrý časy. To bylo už hodně dávno. The good old days. Yeah. After a while, we all went our separate ways. That's just the way it goes. Okay, so what now? You heard Baxter. I gotta find the old desert devils and deliver the message. You know the Duke pretty well. What's the message to the desert devils mean? Dunno, but it sounds like a big haul. Maybe a convoy ambush or something like that. What do I care? I'm not in on the plan. I've just gotta put out the feelers and find the desert devils. You're coming with me when I find one. Oh yeah? Hey, until Baxter says otherwise, I'm still your babysitter, and you'll do what I say. Jo, stále je moje hlídací chůvička a já musím dělat to, co řekne, takže prostě půjdeme za nějakou jejich starou partičkou a uvidí se. Nicméně si tak jako říkám, že když už nás respektuje, jo, to nás neměl moc rád, tak pravděpodobně je tohle možná důležitý pak v nějakým finálním fightu, kdo ví, že... Aha, počkat,
Máme někam jít? Nic nevidím. Tak on nám možná řekne, kam máme jít. Teď to asi nedopadne. No ale abych dopověděl myšlenku, že si myslím, jestli to třeba pak nebude rozhodovat, jakoby ty naše vztahy s jednotlivýma kompanionama, pokud dojde k nějaký závěrečný bitvě, jak moc loajální budou, kdo ví. Nicméně s určitýma kompanionama už jsme na tom docela hodně dobře. Nejhůř jsme na tom byli, myslím, s Bulim, ale už jsme se vypracovali, že se vzájemně respektujeme, nebo aspoň on nás respektuje. Tudíž tady asi s tímhle nic nenadělám. Pak už tady je víceméně jenom Kaja, že by Nasty chtěla něco zase, a pak ještě musíme pořešit našeho starého známého cyborga Folka. Je mi to jasný, že potřebuješ jít, ale teďko není kam jít. Tudíž pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Elixu 2 se budu těšit. Ciao.